Pojďme k dalšímu tématu, k té zahraniční politice. Velká debata, zejména po smrti Václava Havla, se vede o tom, jaká by měla být role lidských práv v české zahraniční politice. Do jaké míry by měly být přímo podporovány českou zahraniční politikou. Jak vy to vnímáte zejména u toho Ruska, ke kterému se určitě dostaneme? Protože tam samozřejmě vznikají různé spory v rámci české vládní koalice nebo i s opozicí, vlastně do jaké míry jsou podporovány konkrétní skupiny, byla ta velká přestřelka ohledně skupiny Pussy Riot, kdy minister zahraničí jí cíleně chtěl podporovat, ale premiér mu víceméně řekl, že to není vhodné, protože to zhoršuje český export do Ruska. Kde vy vnímáte jakoby tu hranici mezi podporou lidských práv a potom podporou těch ekonomických zájmů, které jsou velmi vitální pro Českou republiku? No, tak v první řadě já bych řekl, že každý stát musí mít nějakou specialitu, nějaký brand, kterým je známý v Evropské unii. Nám se díky období těsně po revolučnímu a sametové revoluci podařilo, že naším brandem skutečně je ochrana lidských práv ve světě. A já si nemyslím, že bychom se tohoto měli zbavovat. Je to věc, kterou jsme dlouhodobě budovali, je tedy důležité, abychom vlastní politiku ochrany lidských práv měli, protože to od nás je víceméně i očekáváno. Z druhé strany si vůbec nemyslím, že bychom ji měli dělat tak, aby pomáhala politikům, kteří se k tomu hlásí, ale nepomáhala disidentům, kterým máme pomáhat. Principem je, že čím více o tom mluvíte, tím méně můžete v realitě udělat. Takže já mám obavu, že ona politika lidských práv, kterou bych vždy hájil, byla unesena částí českého politického spektra, kteří milují svoji vlastní roli ochránců disidentů a kdykoliv tuto roli milují, tak to nakonec v konci poškodí ty disidenty. Klasickým případem může být případ Pilipu Bubeník. Řekněme, že tam se jasně ukázalo, že jsme jakési aktivity měli a pak už jsme je neměli. Pomohlo to disidentům? Neřekl bych. Otázkou je právě, zdali by česká zahraniční politika nebo někteří její aktéři neměli právě veřejně vyjadřovat tu podporu, což vlastně historicky potom třeba čeští disidenti říkali, že to pro ně bylo velmi zásadní, když nějaký západní státník řekl, že podporuje český disent, podporuje chartu 77. A to se samozřejmě dá potom transponovat kamkoliv jinam, do Běloruska, do Ruska. Tam se právě ptám, do jaké míry ta veřejnost tohoto projevu, té podpory, je podle vás tedy vhodná. Vy říkáte, že vlastně víceméně není. Já říkám, že víceméně je, když má tu roli, že pomůže víc onomu podporovanému disidentovi, než onomu politikovi, který se chce prohlásit za sebezvaného svatého. Přiznejme si, že ve chvíli, kdy třeba francouzský prezident výrazným způsobem podpořil český disent, tak to mělo svoji politickou úlohu, protože to byl francouzský prezident a protože ho socialistické Československo potřebovalo. Můžete mi říct, jak prohlášení českého prezidenta ovlivní postoj diktátora někde v rovníkové Africe, kde nemáme ani zastupitelský úřad a loni jsme tam dosáhli vývozu 27 dolarů? V tom případě tvrdím, že prostě nejsme v té váhové kategorii, aby takové politické prohlášení sloužilo komukoli, než onomu politikovi, který ho učinil. Čili na vaši otázku, já bych to zase neviděl tak kategoricky. Ano, jasně deklarovaná politická podpora. Ano, v těch relacích, kde máme takovou váhovou kategorii, že skutečně onomu člověku, kterému chceme pomoct, nebo tomu hnutí, může něco reálného přinést, navíc k tomu vědomí, že někdo, kdo kormoc nikoho nezaujal, o mě ví, to vám nepomůže. Ve chvíli, kdy jste v té váhové kategorii, rozhodně bych byl i pro veřejná prohlášení a politickou podporu, ale vracíme se k moničkovské lince mezi lidskými právy a obchodem. Pro mě je politika lidských práv ta správná, ta, která pomáhá víc muži, kterému pomohu, než aby to pomohlo mně. Nejčastěji je to tak, že česká zahraniční politika dělá věci, o kterých nikdy, nikde nehovoříme. V okamžiku, kdy vás za ně někdo pochválí nebo skritizuje, je jasné, že se taková věc děje a v tom okamžiku je jasné, že se taková věc již neděje, ale dělá. Vám to pomůže, dostanete 2% při příštích volbách navíc,
a dotyčný člověk bude o 2 roky ve vězení déle. To pro mě není správná úměra. S tím souvisí, řekněme, ty ekonomické zájmy. Je vlastně často argumentováno to, že když čeští reprezentanti se setkávají například s ruským prezidentem, potažmo samozřejmě s běloruským prezidentem, v případě jinými, řekněme, zástupci těch autoritativnějších režimů, do jaké míry je jejich role zdůrazňovat právě tu podporu lidských práv, jak jsme ji teď mluvili, a do jaké míry je to víceméně mimo otázku a měli by skutečně se bavit zejména o těch investicích, na kterých stojí česká ekonomika. Já myslím, že jedno nejde proti druhému. Teprve ve chvíli, kdy s tím státem máte rozsáhlé, otevřené a politicko-ekonomické styky do úrovně, která vám dovoluje, že dorostete do váhové kategorie přítele onoho státu, že váš názor je vůbec brán v úvahu. V tu chvíli je důležité, aby něco takového zaznělo, ale neznamená to peskování okolo tiskových prohlášení, neznamená to nic jiného než to, že na nejvyšší možné úrovni v onom jednání mezi 4 očima zazní něco, co pro obě dvě strany není příjemné a možná, že můžete dostat i dárek. Jaký? Ten dárek třeba někomu sníží trest, nebo vám někoho pustí, nebo někoho dostanete ze země. Ale věřte tomu, že když v té zemi nemáte politické krytí, když v té zemi nemáte obří úroveň vlastních ekonomických investic nebo jejich investic u nás. Prostě když nejste ekonomickým a politickým partnerem, není důvodu vám ustupovat v ničem a taková žádost, obzvláště je pak přednesena necitlivě, je vnímána tak, jak to je, jako vlastní PR.